Tohle je Plague Incorporated, jestli si chcete koupit tuhle hru, máte odkaz v popisku videa, no a my začneme rovnou novou hru, normálně single player of course, a dáme tady normálně main game, nebudeme tady hrát žádný oficiální právě scénář nebo podobně, fakt ne, zahrajeme tady normálně naší vlastní, ty vole, naší vlastní hru tady. A o co tady jde? Jde o to, že tady jsou různé bakterie, viry a vy si právě vyberete jeden z těch virů, pojmenujete si ho a snažíte se, byť je to trošku drastické, zahubit celé lidstvo. No a teďka jsem si řekl, jakož tady je ten koronavirus právě z té Číny, že by to bylo celkem tematické. Koronavirus, tak výborně, přesně tak. A máme náš nový virus. No a vítejte na světové mapě. Začneme doma je v Číně, jelikož tady, že jo, ve městě Wuchen, tak nějak, sorry, jestli to špatně, tak tady to všechno začalo, začneme tady. No a teda doufám, že tohle video nebudete brát nějak extra vážně, jo. Nedělám si z toho zas takovou prdel, přece jenom teďko tady v Česku je podezření na to, že tady to někdo má. Ještě k tomu na Moravě a já jsem z Moravy, jo, takže opravdu si z toho nedělám zas takovou prdel. Na druhou stranu ale, teďka kvůli maturitě chlastám každý den slivku, takže nejspíš jsem asi v pohodě, ne? Protože přece jenom alkohol by ten virus měl tak nějak potlačit a dát ho do prdele, OK, takže OK, já bych měl jít asi, snad jsem teda cajku. Dobré, a koronavirus teda tady právě infikoval prvního člověka. Sbíráme za tohle 100 DNA body, které potom budeme právě využívat k vylepšení toho viru a podobně. A randomně může samozřejmě být zmutován, či nějak prostě jinak vylepšen, ale o tom až když tak později. Jak jsem říkal, sbíráme tady a různé ty DNA body a zde se potom právě vylepšují a přímo způsoby toho, jak se to bude přenášet. Jo? Zatím ale nemáme skoro žádné, takže to teďka řešit asi nebudeme, ale brzo se to změní, protože tady začínají v Číně být infikovaní, no a jo, je to přece jenom, jak to tady bylo s tím koronavirem, že jo, nejdřív tady bylo pár infikovaných, pak se to dostalo ty vole pomocí právě přesunu, že jo, a právě z té Číny tady do jiných právě zemí a tak, to taky takhle právě budem dělat a schválně jsem zvědavý, jestli se povede tak nějak ovládnout celý svět a vyhubit celý svět, teda hlavně jsem chtěl říct, bylo by to hodně, hodně funny. Určit takhle přímo osud koronaviru. Asi by to bylo fajn. Dobře, máme tady 13 DNA bodů. My jsme tam v Číně, takže bych asi normálně začal buď u Chris, anebo u těch ovcí. Já bych řekl, že asi u těch Chris. Jo, myslím, že by to asi bylo nejlepší. Jsou tam velké města hlavně, no a hlavně teda velké města, jo, a myslím, že ty krysy tam jako by mohly udělat ten bordel. No a tímhle s tím se právě ten daný vir bude čistě přenášet, jo. A lidi budou čím dál tím víc nakažení. Tady to máme právě ten ukazatel, jak to říct, nakažlivosti, jo, že prostě kolik jsme toho už nakazili. Tady máme vážnost, tady máme přímo ukazatel úmrtnosti, kolik pravděpodobně procent lidí by mělo zemřít, jo. Což teďko si tohle budeme chtít nechat na nule. To samé asi ta vážnost, protože přece jenom nechceme, aby tady začali tak nějak už ten lék přímo vyrábět, to pak jako nechceme. Sbíráme tady další DNA body, paráda. Jakmile je nakažena nějaká nová země, tak tady právě se nám objeví taktéž další DNA body. Tak. Aha, takže zmutoval a právě se vyvinul tady na tenhle ten symptom. Aniž bychom použili DNA body, jo. Takže jak vidíte, tak tady právě ta hra dokáže ten vir vlastně normálně zmutovat automaticky. A už jsme tady infikovali více jak 100 lidí. Jo, to je wow, paráda. Můžeme of course tady něco zjistit o tom, o té dané zemi, jo. Tady třeba, že prostě je to jako urban country, jo, že tady je prostě hlavně, že tady je hodně měst a tak, jo. A díky tomu se potom můžeme taky orientovat s tím, že jak budeme ten vir vylepšovat, jo. A jak se bude přenášet a podobně, takže to se určitě vyplatí takhle kontrolovat přímo ty dané lokace. Jinak potom tady máme, počkejte, pak to je, tady to je, jo, tady to máme, tady je lék, zatím ještě teda nikdo jako neřeší nic, jo, tady vidíte, že koronavirus ještě nebyl tak nějak notifikován, ještě nikdo ho vůbec jako neřeší, vůbec ještě nebyl ani jako nějak zpozorovaný, tady máme všechny země, které jsou ještě tak nějak jako v pohodě, tady máme už
první, že jo, Čínu, kde už jsou nějací infikovaní, a tady máme přímo jako země, které kompletně už jako jsou vyhubené, nejvíc mrtvé, všechno, jo, tady ještě samozřejmě nic není. No a dají se tady potom, je tady hodně přístavu, hodně letiště a podobně, tady se potom dají taky uzavřít a podobně. Hra samozřejmě končí, jakmile tak nějak všichni budou mrtví, anebo jakmile se vymyslí právě lék, nebo prostě vytvoří se lék, jo, a bude tady 100%. Ale už tisíce lidí jsou infikováni v Číně. Děláme opravdu super práci a myslím, že bychom tady mohli asi něco dál upgradenout. Dáme ty krysy, to stojí 17 DNA pointů, ale my chceme, aby se ta Čína pořádně infikovala, že jo? Tak pojďme toho hodit. Uvidíme, jak se věci mají dál. No a jakmile teda tady se nám podaří tak nějak infikovat většinu lidí z té Číny, tak bych potom asi tady normálně hodil přímo, že se ten vir vlastně bude přinášet tady přímo třeba v letadlech a podobně. A zase si zmutoval a vyvinul se dál na nějaký další symptom, aniž bychom právě použili nějaké ty DNA pointy. Což je asi jako fajn, jo. I když teda pravda, že čím víc symptomů, tak tím větší podezření lidé budou mít. A do Kazachstánu jsme se trošičku přesunuli, dobré, vidíte, že jsme tady infikovali novou zemi, takže bereme tady tyhle ty červené DNA pointy. A wow. No v současné době koronavirus infikoval více lidí než tuberkulóza, wow. Dobré, myslím, že už jsme překonali přímo teďko naší momentální situaci s koronavirem. Takže řekl bych, že už jsme jako úspěšní. A jo, jasné, tady jenom, že se objevují tady ty červené bublinky, že jo, na těch přímo infikovaných zemích, no. A ježišmarja, překonali jsme taky HIV. To je wow. To je hodně, wow, počkáme ještě chvilku, lék zatím neřeší, nikdo ještě by nic neměl řešit a napadáme samozřejmě více zemí. To je samozřejmě dobře, jak jsme na tom, ještě furt to nebylo zaznamenané. Jako to, že je celá Čína infikovaná, whatever. Pravděpodobně ještě nejsou žádné příznaky. A samozřejmě jasné, už se to tady trošku šíří dál. Yes. Už máme 53 DNA pointů, už bychom to mohli možná, víte co? Zainvestujeme to víc, pojďme to zainvestovat tady do tohohle. Jo, plane transmission, takže přímo ty letadla. Necháme to zatím takhle, musíme to šetřit, ok? Nesmíme to hnedka utracet za všechno. A, insomnia symptom, dobré no. Takže opět aniž bychom použili DNA pointy. Začíná se nám to trošku hrotit, tady Čína už má úplně kompletně všechny nakažené. Což je asi dobře, řekl bych. No a je na čase tady právě posílat ten vir do více zemí, no. Aha. Jo. Ajajaj. No jako, dobře, jsou méně produktivní, jo, vědci, ale oni furt ještě nezačali, jakože, takže nevím, proč mi to tady píšou, ale dobré. Je to kombo a to je jako dobře pro nás, že jo. Jak jsme na to, máme tady furt celkem malou vážnost toho viru, takže jo, furt ještě by si jako asi eventuálně business as usual, tam jsou všichni infikovaní, ale business as usual, ale každopádně tady furt ještě, už to spozorovali, ok, Japonsko je velmi zdravá země a hlavně tam mají asi dost dobrou finanční kinda situaci, jo, tady to máme a tak je to právě urban country. No já každopádně mám tady ty krysy jako vymaxované, takže myslím, že Japonsko si může jít jako políbit prdel. Anyway, pojďme tady co udělat, chceme tady? Oni ještě tady jako nedělají tenhle, takže tady to bych ještě asi neřešil. Symptomy, ty bych tady ještě neřešil, pojďme ještě to více rozšířit, jo. Pojďme to přes ty komáry hodit a přes vodu bych to asi viděl, proč ne? Rusko taky není, takže potom bych tam ještě hodil přímo ty ovce. Ale kdo ví, jo, už Rusko už začíná. Sice úplně pomalinku, ale začíná. To je hlavní, ne? To je hlavní, ale. Jak jsme na tom my tady? Počkej, uhní. Tady, centrální Evropa, furt 0 nakažených, paráda.
Zatím jsme na tom dobře, jako jsme na tom mnohem líp než teďko, jelikož tady hnedka v Česku právě už je tak podezření na ten koronavir, no, takže to je jako paráda. Každopádně přes miliardu lidí je nakažených. Wow. It's amazing. Dobrý, co tady máme? Afghánistán to schytává tady, centrální Asie též, Kazachstán taktéž. Dívím se ale, že Kazachstán tak pozdě, protože tam se to začalo rozšiřovat jako už mnohem dřív. Ojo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 . OK. Takže Čína tak nějak uzavřela přímo hranice. To jako má fajn. To má fajn. Bohužel teda to, no, vypadá to, že to Rusko budu muset pořešit jinak teda, no, nakonec. Pojďme to hodit na ty ovce. Nebudeme se s ním srát vůbec. No, dobrý. A uvidíme, jestli se teda Rusko kinda chytne, no, jako kdo ví. Teď to jde mega pomalu, možná bychom už mohli nějaké symptomy udělat, ale furt, aby to nebylo extra jako nebezpečné, nebo smrtící, nebo vážné, jo, prostě jenom kvůli tomu rozšíření samotnému. Nebo měli bychom tady možná vymaxovat tyhle věci? Pojďme to maxnout, actually. Pojďme to maxnout, uvidíme, co se stane. Další země nakažené, paráda. Paráda, a už tady máme 2% přímo toho léku, zatím je to v pohodě a není třeba řešit pravděpodobně ten lék, se bude řešit až později. No a vypadá to, že další země, yes, jsou infikované, to je ončo. Cože, tyvole, koronavirus infikoval víc lidí než klasická rýmá chřipka, to prostě rýmá, jo, což je teda jako wow, jako na to, že ještě není lék, tak koronavir je fakt klobouk dolů, jo. Fakt klobouk dolů. 74 DNA pointu. To je paráda. Aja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 j. Indie, ty vole. Wow, dostávají to tyhle ty země. Aha, ty severní už jsou též, že jo. Norsko a podobně. A Rusko už to též schytává. Máme 102 DNA pointu. Což je sakra hodně, jo. A náš virus dělá skutečně dobrou práci. Pojďme tu hodit tohle, uvidíme, co toto udělá. To myslím, že se tam to přinášilo vlastně nějak díky krve. Okay. A máme tady první úmrtí. Jasné, v jihovýchodní Asii. To je super. Teďka už si budou dávat větší pozor. Už svět o tom, myslím, že je globální, of course. Svět už o tom teda kompletně jako ví a řeší se to. Není teda, jestli se úplně zaměřují ještě na ten lék všichni, ale je třeba už tady eventuálně právě něco začít dělat. Pojďme tady tohle maxnout. Teďka uvažuji, kde se bude dělat ten lék, to ještě nechám tak. Co tohle s tou udělá? Becomes more unstable. OK, berem a pojďme tyhle věci sem hodit. Tohle hodíme až potom, toto to jen zpomalí. Pojďme to jen zpomalí teďka, ten vývoj toho léku. Jo, nechcem tady ještě nic moc utrácet. Oh yeah baby, ježišmarja, Argentina tady solidně schytává. Jak je na tom centrální Evropa? Oh, 6 nakažených. Wow. Ty vole, Rusko už je úplně v prdeli. Ano, zase se nám to vyvinulo víc. 8%, ještě v pohodě jsme na tom. Co tady ty lesty? Moment. Jo, tak tady je přímo, je to jasné, teplá země. Rozumím. Pojďme tady hodit tyhle sty, bum. Tady by se nám teďka mělo více rozšířit, že jo? Oh my god, tyhle, to se tady pěkně zvrtává. Jako solidně se nám to tady zvrtává, no. No yes. Ajajaj, placely nás na watchlist, takže teďko už bych řekl, že všichni zkusí zapracovat na tom léku, což by možná mohlo být trošku problém, 15%, ale furt jsme ještě v pohodě, náš vír se furt vyvíjí a furt mutuje a jo, global cure effort, tak to je v prdeli, nevadí, furt jsme ještě v chillu, pojďme tady dát
tyhle ty věci, nebo počkej, víš co, to necháme to na ten prvním levelu a pojďme tady něco udělat. Potřebujeme tady to zvýšit na to nejvyšší možné, prostě jako na tu nejvyšší možnou délku, ok. Tady to máme, máme tady nějakou šanci na to úmrtí, to už jakoby nezměním, tak to seru. Wow, ok. Tak tohle chceme, to nám to zvýší, to nám to ohodně zvýší, to bychom možná eventuálně mohli dát, ale je tady více věcí, které nám to zvýší, aniž bychom nezvýšili právě tu úmrtnost. A jak čili, pojďme toto dát, toto nám ne. Chceme tohle, jo, chceme tohle určitě, nic moc. Berem tohle, no a tady infektivita už jako... tady už jako... Nevím, jestli má svědupé šanci, ale ještě bych to nechtěl zakřikávat, protože oni prostě se můžou jen tak sebrat a hnedka ten like vytvořit, hej? ale... Zabili jsme přes 75 milionů lidí! Wow! Horší než černá smrt! Wow, ty vole, no jedem si bomby. Jedem si bomby, ale taky celkem rychle stoupá, ale furt jsme v pohodě. Ojojojojojojojoj. Ty vole, západní Afrika tady solidně umírá. Nebo neumírá, ale... No, actually umírá. Přes 120 milionů lidí na zemi jsou mrtvých. Aha, další mutace. Máme tady přes 25%, ok. Ok, tady už se to řeší solidně. Tady už se to řeší, nevadí. Pojďme tady hodit nějaké další schopnosti, které nám právě by měly zpomalit ten vývoj toho léku. Pojďme tady hodit tohle a to hodíme, jakmile to bude horší ještě tady. No a actually chcem to dát? Ne, počkáme si, co to udělá tohle. Ale v Mexiku to tak nějak jako, no, je to vyhrocené, ok, anarchie, podobné věci. A samozřejmě tak nějak vývoj toho léku nebo výroba toho léku je pomalejší. Paráda, děje se něco, a jo, klesá to sice ne úplně, ne moc, ale klesá. Dobré, Kanada tady ještě jako na to úplně mrdá třeba. Což je velmi, velmi zvláštní, jo. Ty tady máš tohle, no tak to bychom měli taky pořešit, hele. Je to ta nejsmrtelnější epidemie ever. No jo, tak tady asi extra, asi nic, pojďme tady hodit tohle a co tohle s tou udělá? Hodně dobrý, ale myslím, že nám bude stačit jen tady to, no, už to jede ty vole, cold klima a Kanada už taky začíná pomalu, ale jistě. Jo, což teda snad to stíháme tak nějak. Ale myslím, že jsme úplně v pohodě. 36% tady to asi jako nemají moc šancí, no. Ok, co tady hodíme? Dáme tady další symptomy? Myslím, že bychom mohli, že jo? Tady už máme toto nejvyšší. A let's go, neserem se s tím tady. A to bych ještě nechal ještě. Pro jistotu jenom, kdybychom náhodou museli tak nějak snižovat tyhle ty procenta. No a Kanada už. Yes, ta už to začíná prostě nedávat, no. 41. Další symptomy byly vyvinuty. Máme tady 4 miliardy, 5 miliard mrtvých. Ve Španělsku taky začíná být anarchie. Jo, bráško. Toto je asi jasné. Posledních 803 milionů lidí naživu. Nakažených ještě k tomu. Samé, co tady děje. Jo, jsme, lidstvo je blízko k vyhnutí. A... Aha. Dělá tady prostě bordel, no, ten vir. Nesterem se s tím, pojďme jim tady dát všechno, ale... Let's go, bro! Let's go! Ajaj, nemám DNA pointy, nevadí. No. 88 milionů, to je myslím jen v té Kanadě, ne, actually není. I v Africe tady jsou někteří naživu. V Brazílii taktéž, ale moc jim teda nedávám.
Snaží se ještě nějak dokončit vir, teda lék, ne vir, vir je actually dokončený, ale no, tady už prostě svět nemá naději. Poslední lidi koukají na koukají na zemi, jak právě je kompletně zničená. No a tím pádem lék nebyl tak nějak dodělaný a koronavirus úspěšně eliminoval všechen život na zemi. Yes. Takže takhle pravděpodobně skončíme za pár let. Ne, jako, hej, actually bych si neměl dělat strandu z toho, jo, a ani actually, jako, nedělám, jo, actually trošku, malinko, fakt jako malinko, jo, je to videohra, boys, takže klídek. Každopádně, díky moc, že jste se dívali, pokud jste se aspoň trošku pobavili u tohoto videa, tak hoďte palec hore, no a my se uvidíme zítra u dalšího videa. Zatím se mějte a čau.